srdečně zdravím jménem Římskokatolické farnosti ve Rožnově. Jak říkal pan Koryčanský, už po šesté se scházíme, abychom si připomněli vánoční události, a to takovým zvláštním způsobem, abychom si nějak trošku zhmotnili to, co tehdy mohli zažít pastýři v Betlémě. Čas Vánoc je časem, kdy člověk touží dát kus lásky svého srdce tomu druhému. A tak vám moc přeju, ať tyto vánoční svátky, prožité i teď v tomto velikém společenství, jsou takovým darem, který chceme dát jeden druhému. A ať ty události, které máme nějak zviditelněné v podobě pastýřů, andělů, tří králů, ať nám pomůžou prožít tu radost z toho, že Bůh se stal člověkem, že se máme z čeho radovat, že náš život, když přináší těžké věci, je taky krásný a o tuto krásu se můžeme dělit. Příjemné prožití vánočních svátků. Lidé o tom ještě nevědí, ale nebesa se radují. Nebeské bytosti se stále více a s láskou zajímají o dění na zemi. Celý svět září světlem spasitelových přítomnosti. Nad betlémskými kopci se shromáždily nesčetné zástupy andělů. Čekají, až budou moci oznámit radostnou zprávu světu. Byla noc, na místě, kde kdysi mladý David pásl ovce, hlídali pastýři svá stáda, rozmlouvali o zaslíbeném spasiteli a modlili se, aby král přišel a usedl na Davidův trůn. Náhle při nich stál anděl páně a sláva páně se rozářila kolem nich. Zmocnila se jich velká bázeň. Anděl jim řekl, nebojte se, hle, zvěstuji vám velikou radost, která bude pro všechen lid. Dnes se vám narodil spasitel Kristus Pán v městě Davidově. A já mám ještě takový dotaz, tady všichni do boží děti, to pan farář je taky boží dítě, tak určitě nám taky poví, jak často bych chtěl slavit Vánoce. Já jako všechny přítomné děti jednou za rok. Krásně jsme to tady slyšeli od jednoho pastýře, ale on to nedopověděl, já jsem mu sebral mikrofon a on řekl ten důvod, který bych řekl i já, tak já mu předám ještě slovo. Dobře. Já bych chtěl slavit Vánoce jednou v roce, aby moje těšení další Vánoce bylo velké.